sam se najde v balení u toho podlahového žlabu. Samotný podlahový žlab, smontovaný včetně se sifonem, je zde polystyrenová výplň. Polystyrenová výplň tam má jednu funkci, chrání žlab při zanesení při těch stavebních pracech od nečistot. Občas se stane, že se polystyrenová výplň vyhodí. Tak zde najdeme ještě fólie krycí. Krycí fólie nám kryje celý ten sifon a tím pádem zápachové závěry. Na závěr, po té montáži, po osazení tím roštěm, když se člověk začne sprchovat, fólie se musí odstranit. Najdete zde ještě černou krycí fólii po stranách toho žlabu. Má jedinou funkci, chrání nerezový plach proti umaštění, poškrábání, znečištění. Dále balení žlabu je upevňovací materiál moždinky a šrouby. A je tam hlavně dostatek butylkoučukové pásky. Čemu slouží butylkoučuková páska? Butylkoučuková páska slouží k tomu, že se ten žlab s ní oblepí, když se sundá černá folie, a slouží hlavně pro začlenění do hydroizolace stavby, ale následně to slouží i jako dilatace. Takže to je vybavení toho žlabu. V dalším videu se podíváme, jak správně namontovat žlab do prostoru, žlab ke zdi, ale jak hlavně ty nerezové žlaby s dvoukorunovým sifonem odservisovat.